ještě můžu dostat, ještě tady nejdu. Potom 30 krabic a 30 kytek, jo, tak všechny tak. Takhle, víš, jako, a jde do příklopy, a už tam dožím, takhle za klopy. Tak já vás zdravím. Zdravím vás. Dobrý den. Tak mě moje přítelkyně přivezla, protože musel meditovat, už tady mám naleštěný dráty. No, vytrhl jsem dva dráty z kola. My už máme skoro připravený. Dobrý den. Zdravím vás. Tak díky vám jsem se rozhodl. Vy jste mě přesvědčil. Já jsem přesvědčil. No jasně. Nebojte se. Nebojím se. Je to velký, tak jako tak. Ať ne, já jsem nad tím přemýšlel na to vaši smlouvu a buď to musím úplně posrat, nebo úplně vyhrát, jo? Tak. Mezi tím. Přesně. A vyhrajete a pojedeme do Bruselu. A vyhraju a jedeme do Bruselu. Se těším, jak se tam ožereme potom. No. Super. Jakože půjdeme nahoru, kde už na nás čeká docent Pekárek. Tam vám vlastně ukážeme jakoby dvě krabice, v jedné jak vypadá z kameny, jedna jak vypadá s květinou. Jsou to ty samé krabice, se kterými jste. Energii. Tak, můžete si jakoby to vyzkoušet. Ty krabice jsou stejné, jako jste měl doma. To znamená, že jsou to úplně ty samé papírové krabice, krátkytky jsou trochu jiný. Dobrý den. Zdravím vás. To je pan Kroulík, student religionistiky, který bude psát diplomovou práci o tomhle pokusu. To je Stanley Bradley, vlastně, který se tedy pokusí prokázat vlastně existenci paranormálních schopností. Z které krabice vyvolám ducha. Přesně to až na závěr, taky efektní. Tento muž se jmenuje Stanley Bradley. Patří bezesporu mezi nejznámější české věštce a léčitele. Byl první, kdo se rozhodl přihlásit do českého protestu v rámci The Sisyphus Prize. Tuto cenu vyhlásili belgičtí skeptici z organizace SKEP 1. října 2012 a zaštítili evropští skeptici. Podstatou ceny bylo, že kdo prokáže za kontrolovaných podmínek paranormální schopnosti, respektive takové schopnosti, které jsou podle současných vědeckých poznatků nemožné, ten získá cenu 1 milion euro, kterou u bruselského notáře na rok deponoval neznámý skeptický aktivista. Za svůj život jsem si schoval jenom 4 papíry. Dneska jsem je našel. Jeden je moje maturitní vysvědčení. Důležitý papír v mém životě. Druhý důležitý je samozřejmě rodný list, ten můžete natočit, protože mi nikdo nevěří, že se jmenuji Bradley. Potom jsem byl u jednoho německého psychologa, který začal konstelace v Česku. A on mě zaujal, že je dobrý, protože to je fakt psycholog. Usadil se ve Žluticích u Karlových Varů a je tady od revoluce, vzal si Češku. A ten chlap mě byl sympatický a dělal ty konstelace dobře. Dělal to kde kdo, ale všichni blbě podle mě. A podle něj taky. A protože on je v tom Osoži centru a jmenuje se Bagat, to je indický jméno, tak jsem si tam do toho Osoži centra napsal a oni mi dali jméno Indové. Takže já mám tady certifikát, že ideální jméno pro mě by bylo Svami Bodhi Abhivan. To je jako vizionář Bůh. To je to Bodhi. Takže dobrý, takže to je další papír a pak poslední. Jasně, udělení bludného bulvanu. V roce 2002, to už je docela dlouho. Takže jsem dostal od vás stříbrný bludný balvan Sisyfa. Já jsem si ho nevyzvedl, ten protokol mi přišel poštou. Podepsal se toho pan doktor Jiří Grigar. Takže jako je to zvláštní, že se setkáváme v podstatě po 11 letech. Už no, 11 let. Po 11 letech, jakoby, že s vámi mám co dočinění, takhle abych to lépe vyjádřil, kdy doufám, že tenhle ten protokol, když by se mi to náhodou povedlo, a osud tomu tak bude chtít, že se to povede, tak pak si ho tady dám do zlatého rámečku. Podmínkou Evropské skeptické ceny bylo, aby uchazeči nejdříve obstáli v národním pretestu. Národní pretest musel být stanoven tak, aby pravděpodobnost průchodu čirou náhodou byla menší nebo rovna 1:1000. V České republice se organizace testu ujal Český klub skeptiků Sisyfos. Vytvořili jsme si speciální přihlašovací e-mail a zároveň připravili smlouvu, kterou jsme koncipovali podle požadavků belgických organizátorů. Jo, pan docent Pekárek připravil ten pokus, on v 80. letech dělal už pokusy s proutkaři, takže v tom má takovou jakoby zkušenost. Tady vám ukážu, jak teda to bude vypadat. Bude tam tedy 30 těchto krabic, který znáte.
v jedných budou takovéto květiny a v jedné budou vždycky tři kameny tyto. Mm-hmm. To znamená, že vlastně budou ty krabice vlastně zavřený a vy tady rozhodnete, jakoby, kde je květina, kde je kámen. Takže když zkusím, kam až to má energii, ta kytka, tak v podstatě moci nemá asi takhle. A když by se to zavřelo, což je izolant, tak teď zkusím, jak to ukáže tu energii, tak no, to je ten malér. Právě tady vidíte, o kolik to ta krabice utlumí. Kdyby k tomu došlo a v takový jev se prokázal, tak by to byl především prvořadý vědecký přínos. To by byl vlastně vědecký objev ani ne století, ale tisíciletí. Je velmi nepravděpodobný. Ale absolutně řečeno, my nejsme neomylní a nejsme držitele takové té absolutní pravdy. Solidně se testovali někdy už od 19. století. Utvořila se společnost v Británii pro psychický výzkum. Podobné společnosti potom vznikly v Americe. Později se takové výzkumy dělaly pod hlavičkou parapsychologie, čili něčeho, co disciplíny, která se považovala za vědu a do jisté míry vědecky postupovala, protože testovala celkem na řádné úrovni různé jevy, ale bohužel tedy nedospělo se k žádným spolehlivým závěrům. Tam nešlo o žádné soutěže, o peníze, ale byli tady ctižádostiví lidé, kteří tomu věnovali i celý život. Třeba i na některých univerzitách byly laboratoře pro výzkum takovýchto jevů. Ale žádná na nic nepřišla, nic nepotvrdila. No, žádná právě na nic nepřišla, ano. Pan Bradley je přesvědčen o tom, že má nejen jasnovidné a léčitelské schopnosti, ale dokáže mimosmyslovým vnímáním za pomoci nástrojů, jako je virgule či kovový proutek, detekovat živé organismy. Test byl tedy zaměřen na prokázání těchto schopností. Dokáže skutečně rozpoznat, zda se v papírové krabici skrývá živý organismus? Pan Bradley to před samotným testem usilovně trénoval. Jak vám to šlo, když jste to zkoušel? No, protože dělám samozřejmě s kyvadlem 30 let, nebo víc, jo, tak jsem vlastně poprvé zjistil, že to kyvadlem nepůjde. A že musím použít tyhle ty virgulky na hledání vody a živých věcí a pokladů a samozřejmě zlata, stříbra, nafty. Mm-hmm. Tak jsem to občas použil a tak jsem je musel teď znova teda vyrabat a začít s nima to zkoušet, protože já když jdu k člověku třeba, tak stejně jako virgule mě takhle vlastně uhne, ukáže mi tu energii. A když tam není nic, tak samozřejmě to nemůže ukázat nic. Takže já jsem tohle začal zkoušet a poprvé jsme to zkoušeli v bytě mý přítelkyně, kde jsme neměli ty krabice, ale bylo to ve dřevěné stěně obyvákový. A tam jsem našel úplně všechny kytky a původní virgulí ze zlata, kterou jsem používal, když zase dělám diagnostiku zdravotního stavu a nejsem si jistý tím kyvadlem, tak se to ověřím tou virgulí. Tohle jsem nepoužíval skoro nikdy. To je jenom na hledání vody někdy ze začátku před 20 lety. A pak, když jsme koupili ty krabice, dala tam do poloviny krabice ty kytky, tak jsem zjistil, že když ona vyndávala nejdřív ty kytky z těch krabic, takže v té krabici, kde ta kytka byla, tak ještě 4 hodiny byla energie. To bylo prostě zvláštní po naučení tady z toho experimentu. Tak jsme zjistili, že musí přendovat celý krabice i s těma kytkama míchat různě. Takže takových 90% jsem toho trefil, což bylo dobrý. A když jsem měl blbou náladu, tak třeba 30, takže mi to nešlo. A nejhorší je pro mě stres, jako pro všechny. A stres z té zkoušky, to je pro mě to nejhorší. Já když přijde klient, tak já jsem si jak naprosto jistý, jakože si nevěřím nikdy a v ničem, ale v tomhle jediným si věřím, v práci. Když dělám to s nějakým člověkem, ten problém na něj, na jeho rodinu, tak tam mám podle mě 90 až 100% účinnost a ty lidi to potvrzují, jinak bych to nedělal. Ale tohleto, že budu zkoušenej, tak to je pro mě takový blok z toho strachu, yes, že to nenajdu dobře, že selžu, jo. Tak to je pro mě úplně deprimující. Jo. Takže s tím se budu muset umět vyrovnat, protože když se považuji za profesionála, tak proto jsem se přihlásil, proto se to nebojím. A do toho, ať to dopadne, jak to dopadne. Samotný test byl stanoven nakonec velmi jednoduše. V místnosti bude rozmístěno 30 papírových krabic, do kterých se buď vloží květiny nebo kameny, a pan Bradley musí pomocí svých domnělých schopností odhalit, kde se skrývá živá věc a kde neživá.
Aby se při testu nedalo podvádět, byly vytvořeny dvě skupiny. V té první byla i přítelkyně Stanleyho Bradleyho. Tato skupina rozhodovala pomocí náhody, jaký bude obsah krabic, a to pomocí kostky. Padlo-li liché číslo, dali se do krabice květiny. Padlo-li sudé, dali se tam kameny. Nejdřív ale bylo nutné kostku otestovat, zda hází správně, a nestane se, že v krabicích budou třeba jen kameny. 5. 5. 4. 4. 5. 5. Bylo hozeno 130krát kostkou, 67krát padlo sudé číslo a 63krát padlo liché číslo, tudíž kostka prošla testem. Nikdo kromě mě a doktora, ještě se nás znáte, doktor Jelínek, který vlastně jakoby bude s vámi, to je místopředseda Českého klubu skeptiků. Takže ten potom vám bude muset vyplatit těch 10 000 a poslat vás do Bruselu. No to je na letenku, to je povinnost, to je ve smlouvě, to znamená pak otevře peněženku a bude to fakt. To vám nechám na oslavu. Jo. A v tuhle chvíli tedy vevnitř jsou připraveny květiny, teda obrázky květin a lepítka, to tam teda zůstane. A my tedy půjdeme, naše skupina už půjde dolů to tedy nachystat. Takže vy celou dobu už musíte zůstat tady. Jakmile začne experiment, tak vlastně my tři se s vámi nesmíme už setkat. Já připomínám, je to samozřejmě napsané všechno v těch smlouvách. V žádné části toho experimentu se nesmíte dotýkat těch krabic. No, jo? Protože by se poznali. Ani vy. Jo? Teď už manipulujeme. Prostě teďka skutečně se dotýká krabic jenom on. Tak, a vy rozhodujete, já na to jenom lepím ty papírky. Od začátku experimentu se obě skupiny nesměly potkat. Bylo to nutné proto, aby případně někdo nemohl testovanému jasnovidci vyzradit, v které krabici se co skrývá. Takto byl splněn požadavek dvojitého zaslepení. Do krabice květiny i kameny museli dávat v rukavicích, aby náhodou nebyly testované prvky kontaminovány bioenergií. Alespoň tak to požadoval pan Bradley a my jsme mu vyhověli. Celý experiment ve skupině se zástupkyní pana Bradleyho zároveň dozoroval i zkušený mentalista Jakub Kroulík, jehož úkolem bylo odhalit případný iluzionistický podvod. Tak, nebojte, to nejsou mučírny, ale protiatomový kryt. Je zhruba 1 hodina 20 minut, to znamená do 2 hodin 20 minut máme zhruba volný čas. Takže zkoušejte a když budete se cítit unavené, samozřejmě máte chvilku na odpočinek, tak ta hodina je relativně dost času. No. Takže nestresujte se a vždycky mi řekněte, tady je květina nebo tady je kámen. Tady si myslím kámen. Takže tady je kámen. Všechno proběhlo tak, jak jsme se domluvili. No, jsme to zase museli klečet. No, dobře. Na operovaném koleno, to bylo katastrofa, ale přesně jsem to. Já s ním souhlasím. Teď to považuji fázi 2 experimentu za ukončenou a přivoláme tu první skupinu. To zvládnul. Zvládnul jste to za 25 minut. Takže výrazně kratší, než vám byl povolen ten čas. Takže já volám skupinu 1. Vy jste čekali něco déle, protože jsme se potom rozhodli, že to necháme 4 hodiny odstát. Takže jo. Jsme čekali jakoby tady, že jsme si říkali radši, kdyby se někdo dotkl nebo tak, ať máme 4 hodiny, to vaše slečna tady nás velice jasně dirigovala a řekla prostě ne, kdyby náhodou, jednou jsme omylem dali do krabice kytku, pak jsem to vytáhl, řekla ne, teď už se ta krabice nesmí používat, jsme vzali záložní, takže to nás jako velice tvrdě dirigovala. Že potom... To mám takový zkoušený, jak se tam dá ta kytka, tak tam dalších třeba ještě půl hodiny zůstane. Tak, proto nám řekla pryč, takže jsme ji vyměnili, dali jsme tam teda kámen a dali jsme potom 4 hodiny navíc. Aby to jako teda jste měl co nejlepší podmínky, tak snad to vyjde.
A je tam květina. Takže schoda. Tady nemá být květina. A je tam květina. Takže neschoda. Tady má být květina. A je tam květina. Takže schoda. Tady má být květina. A není tam květina. Takže neschoda. Tady nemá být květina. A je tam. Takže neschoda. Má být kytka. A není tam kytka, takže neschoda. Tak, takže jenom kontrolní souček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ano, 30 krabic. Tak, a je to teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 schod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, neschod. Neschod. Tak. Tím myslím, že je experiment ukončen. Tak, teď jenom můžete popsat tedy, k čemu došlo, jakoby, co ta statistika říká. Experiment byl nastavený tak, aby když by se někdo snažil projít čirou náhodou, to znamená, že by si házel kostkou, tak jako k tomu, tak k úspěšnému experimentu by dospěl jenom jednou z tisíce. To je teda chybovost toho experimentu. Tohle to teda vyžadovalo, že ze 30 pokusů musel ten testovaný objekt uhádnout 25 a více, nebo 5 a méně. V tomto případě uhádl 19 a tudíž neprošel. Věštec a senzi byl Stanley Bradley tedy naším experimentem, který se odehrál 12. června roku 2013 v Praze, neprošel. Podobně jako tisíce lidí před ním neprošlo podobnými experimenty po celém světě. Jeho úkolem bylo určit správně obsah více než 24 krabic, tedy zase v nich ukrývá květina či kámen. V našem testu určil uchazeč o milionovou cenu správně obsah pouze 19 krabic. Z toho plyne, že skončil v očekávané normě. Pokud by pouze hádal, pak by stejného nebo lepšího výsledku dosáhl s pravděpodobností 1:7. Tedy jednoduše řečeno, kdyby stejný experiment provedlo 7 lidí, kteří by náhodně určovali, kde je kámen či květina, jeden z nich by dopadl stejně jako náš uchazeč.